Olá, pessoal. Meu nome é Eduardo Pomar. Eu sou filho do dirigente comunista Pedro Pomar. Eu tive o privilégio também de ter sido amigo do Oswaldo Orlando da Costa, o mítico Oswaldão. Nós frequentamos a Escola Técnica Nacional no Rio de Janeiro, onde nós estudávamos curso técnico de mecânica. E em 1958, nós formamos uma chapa, Oswaldo e eu, ele como presidente, eu como vice-presidente, e fomos eleitos para a diretoria da Associação dos Estudantes Técnicos Industriais do Brasil. Junto com a UNE e a AMES, nós fazíamos parte do movimento estudantil naquela época. No final de 1958, houve um congresso interparlamentar no Rio de Janeiro e nós entregamos a diversas delegações de parlamentares carta solicitando bolsa de estudos. O único país que respondeu e de modo afirmativo a essa bolsa foi a Tchecoslováquia, certamente com interesse em estreitar relações com o Brasil, porque no final de 1958 nós tivemos a eleição do Juscelino Kubitschek como presidente do Brasil. A aposta dos tchecos para esse estreitamento de relações com o Brasil era o fato de Juscelino Kubitschek ser descendente de tchecos. O sobrenome Kubitschek é um sobrenome muito comum na Tchecoslováquia. Assim, quando nos formamos, final de 1959, ficamos aptos a fazer essa bolsa de estudo na Tchecoslováquia. Eu fui para Praga no início de 60 e o Oswaldo foi em setembro de 60. E lá nós cursamos engenharia mecânica. É bom frisar que, novamente, que o Oswaldo cursou engenharia mecânica. Há diversos sites e artigos que dizem que ele estudou engenharia de Minas. Não, ele estudou engenharia mecânica em Praga. Nós, junto com outros estudantes estrangeiros nessa época, vivíamos de maneira bastante intensa a vida na Tchecoslováquia. Os próprios tchecos eram muito receptivos a todas as etnias que estudavam lá. E o Oswaldo, com seu porte físico, 2 metros de altura, 100 quilos, uma simpatia irradiante, um carisma impressionante, ele era muito querido por toda a população, por todos que os conheciam. Em função dessa simpatia que todos os estudantes estrangeiros tinham na Tchecoslováquia, houve o interesse de Barandov, que era o estudo cinematográfico, em fazer um documentário sobre a vida dos estudantes estrangeiros, de como eles aprenderam tcheco. Esse documentário foi feito em final de 1961 e foi exibido na rede de cinemas da Tchecoslováquia, com bastante sucesso. Na minha volta ao Brasil e depois dos acontecimentos, né, que ocorreram, sabedor depois da morte do Oswaldo, eu e mais 2 ou 3 contemporâneos do Oswaldo na Tchecoslováquia, resolvemos buscar esse documentário para trazê-lo e fazer uma homenagem ao Oswaldo aqui no Brasil, porque era o único registro iconográfico do Oswaldo vivo, falando, rindo, andando. A primeira investida nossa para resgatar esse filme foi em 89 e não tivemos sucesso porque, na ocasião, esse filme se chamava Estudantes Estrangeiros e não havia no arquivo lá do estúdio de cinema, da produtora, nenhum filme com esse nome. Somente em 2012 nós conseguimos isso, com o auxílio da informática, resgatar esse filme, pois já tinha um outro nome, chamado Encontro na Antibabilônia. Compramos os direitos autorais desse filme, que era originariamente uns 16 minutos, fizemos uma edição de um vídeo
focando na parte onde o Oswaldo mais aparecia. Uma cópia desse vídeo, desse filme, nós cedemos para o Centro de Documentação da Fundação Maurício Grabois. E é este vídeo editado que nós estamos entregando para que seja apreciado por vocês. Oye, tú no sabes que me escribió una muchacha de allá de Cuba, una miliciana, y me manda a decir, pero cada cosa del... Mas tengo el mostrador de medicina en la Unión Soviética. Onde eu tenho no Brasil. Mas espero que tudo vai bem, que daqui a uns 5 anos estaremos juntos de novo. Meshan waxa la yiri kulligaa waxa la hayaa mustaqbal. Markii taalinkaaya soo noqayna gurigaa markii soo noqno isticmaalka wayna soo qaadi meesha. Además, para mí lo más interesante es que tenemos la oportunidad de conocernos entre nosotros y conocer a los checos. Yat al-salam al-alami wa ala ra'siha ma'a al-mu'askar al-ishtiraki wa ala ra'sihi al-ittihad al-soviyeti. Waxaan rajay hina wanaaga anaga dhaxdayna Soomaalida iyo dhulka oo socialismo. Ahora estudio el checo. Si no fuera por la declinación ya lo hablaría. Es tan difícil. Hadda halki talabada ay hadiidin sheegay kulligaaya waxaanahay waa wanaagsan leh. Halka tacliinka hadii rabtiin kulligaaga waxaanahay mabsuutiin baanahay. Každý z nás mluvil jinou řečí. Mnoho jsme si nerozuměli. Přijeli jsme do Československa ze všech dílů světa, z Afriky, Asie, Latinské Ameriky. Přijeli jsme sem studovat. Bismo Gondokusumo z Indonésie, Yamadu Diallo z Mali, Geraldo Lima z Kuby, Orlando de Costa z Brazílie, Charbutli Anasli ze Sýrie, Maria Soledad Ruiz z Mexika, Alicia Pujana z Kolumbie, Piasiri Gunaratna z Ceylonu a ostatní. Byl to takový malý Babylon na začátku našeho přípravného kurzu v Mariánských lázních. Chtěli jsme studovat na vysokých školách, ale začínat jsme museli jako v první třídě. To je ovečka. To je ovečka. To je. To je. Ovečka. Ovečka. Co je to? To je okno. To je oko. To je oko. Co je to? To je ucho. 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 Co je to? To je... nos. To je nos. To je nos. Co je to? To je husa. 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 To je husátko. Housátko. Housátko. To je hora. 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 To je horčička Helenka. Horčička Helenka. Horčička Helenka. Dobře. Byly tu však i jiné problémy, neméně důležité. Saky a Satar z Afganistánu jako pravověrní muslimové odmítali jíst všechno, co se jen zdálo příbuzné s vepřovým. A toto je přece jasně vepřová. Tentokrát zachránilo situaci mléko, ale jak dál? Domluvit se s nimi to nedokázal nikdo z nás, ani učitelka. Přijeli až z Kábulu, přes Taškent a Moskvu. A neuměli žádnou jinou řeč než perštinu. Orlando, Adriano a Geraldo z Kuby chtěli studovat politickou ekonomii. Velvyslanec. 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 Těžkost češtiny nebyla však jen v její složité gramatice. Největší potíže jsme měli hned na začátku s výslovností, zvláště s pověstným českým R. Řeka. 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 Já se oblékám. Já se oblékáš. Já se oblékám. Já se oblékám. Já se oblékám. Já se oblékám. Já se oblékám.
دي سي اوبليكاش اون سي اوبليكا كلمتين سهلات الضارع ما فيهم شيء يا سي اوبليكا دي سي اوبليكاش اون سي اوبليكا مي اسمي اوبليكا مي دي سي اوبليكاتي لي ياختي تبات Každý den jsme tu začínali budíčkem přesně v 7 hodin. Někdo to bral smrtelně vážně, jako třeba budoucí inženýr Orlando de Costa z Brazílie, dvojnásobný mistr těžké váhy v boxu z Rio de Janeiro. To víte, síla zvyku, ale kamarád Eduardo Pomar to nechtěl vůbec pochopit. S každým novým dnem přicházely nové zkušenosti, ale také nové starosti. Jak se už konečně domluvit se Sakim a Satarem z Afghánistánu? Ale i tady se našlo řešení. Naše učitelka přivezla z orientálního ústavu v Praze ruskoperský slovník. Převáděla každé slovo z češtiny přes ruštinu do perštiny a naopak. Zahrada. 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 To je zahrada. To je zahrada. Ano, to je řeka. To je řeka. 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 To je zahrada. To je zahrada. Výborně, velmi dobře. Dělo. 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 Obtíže s rozdílnou výslovností dělo. Některých podobných hlásek měli zase budoucí ekonomové Kasim Belami a Bismo Gondokusumo z Indonésie. Nini. Nini. No, no, that's not correct. Nini. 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 Yes. První krůčky však byly brzy za námi. Stojí to? 13.50. Na 13.50. Ano. Často jsme vzpomínali na své domovy, na naší vlast. A Maria Soledad Ruiz z Mexika, která bude studovat pražskou konzervatoř, to tak dobře dovedla připomenout. Fiesta de la quebrada, mi guamaqueño para bailar. El que chorongo y bongo, carnavalito para bailar. Ah, ah, ah. Co bylo tohle proti skloňování a časování? S rozvahou důstojnou budoucího filozofa si počínal Abu Bakr Nur Colombo. Někteří z nás se učili češtině doslova na každém kroku. Prosím vás, co je toto? Toto? Toto. Toto? To je kožák. Kožák. Aha. Kožák. A člověk je hned chytřejší. Haló? Podej mi ten kožák. No, kožák. Jenomže někdy chybí to pravé pochopení. Pěkně pěšinku, klobouk trochu níž, tak,
Kam se to Orlando asi chystá? Vou todo elegante hoje, hein? Onde que você vai assim todo fardado? Nada, seu Zé. Budu ísť do Koržárny. Tak jdu s tebou, počkáš na mě, že jo? Tá bom, vám rád. Chodívali jsme často mezi naše české přátele, se kterými jsme se mohli už docela dobře domluvit. Hovořili jsme o životě v Československu i o našich vzdálených zemích. Často se pije káva u vás. Já si víc zležu u vás, asi 20 nebo 30 krát denně. Slyšte, a kde jste se naučil tak dobře česky? Čeština je strašně těžká. My jsme si dali ostrihač dlouho, protože z toho času byl neskloňovaný, nám padali vlas. To měl ještě odvahu, páče byl mistrem boxu na zbyt ženy. No a teď chci se ptát otázku, jak to tam o vzdělávání u vás napověděl? Měli jsme asi 30% analfabetů před revolucí. Ale teď chceme letos to odstranit. A jak to chcete odstranit? Bylo to zvláštní. Každý z nás mluvil na začátku jinou řečí. Kubánci znali jen španělsky a charbutli s naslim ze Sýrie jen arabsky. Ale všichni jsme se nakonec domluvili česky. Kubánská revoluce je cestou spolupráce a míru ve světě. Je inspirovaná marxistickými ideály. Proto bojujeme proti vykoričování člověka člověkem a proto bojujeme proti imperialismu. Pravda, dalo nám to práci. Ale chtěli jsme v Československu studovat na vysokých školách, které u nás nebyly, nebo na které bychom se jinde nikdy nedostali. Chtěli jsme být lékaři, inženýry, ekonomy, techniky, abychom pomohli svým mladým zemím. A proto jsme se tak rádi učili češtině. Ani jsme se nenadáli a byla před námi už jen poslední zkouška. Bylo to trochu nezvyklé, začínali jsme před rokem jako prvňáčkové a dnes jsme končili maturitou. Jak to dopadne Sakimu? A kde dochází k přijímání? Saki z Afghánistánu. Ten, s nímž se nemohl na počátku přípravky nikdo domluvit. Kde bylo poprvé využito nukleární energie k mírovým účelům? Nukleární energie bylo poprvé využito k mírovým účelům v Sovětském svazu. Naše přípravka skončila. Ale než se rozejdeme na vysoké školy po celém Československu, musíme se přece se svými kamarády a přáteli rozloučit. Se staneme lékaři, inženýry, techniky, výtvarníky, ekonomy. Prostě odborníky, které naše mladé země tolik potřebují. Milí soudruhu, řediteli a soudruzi učitelé, jménem zahraničních studentů chci vám poděkovat za všechno, co jste pro nás udělali. Ať žije mír a přátelství na celém světě. Děkuji vám, soudruhu. Nezapomeňte na nás a my na vás také nikdy nezapomeneme.